Dneska máme něco velice speciálního. Ráno jsme vyrazili z Plzně do daleké Kopřivnice, kde je testovací areál Tatry, kde budeme testovat dvě poněkud zajímavější auta. Čeká nás dneska náš první Peugeot 208 Rally 4 a stejně tak Rally 4 specifikace Clio. Naposledy, když jsme dělali Clio, tak mělo o malinko míň rámu a mělo o malinko míň koní. Dneska to bude vážně napínavý. Pokud nevíte, co je rally a nikdy jste se nedostali k tomu, že jste viděli VRC, Subaru, Evo nebo něco podobného, tak rally se jezdí v několika specifikacích. Od rally 5 po rally 1. Rally 1 je to nejvíc narupaný a dokážete si asi představit, kde stojí rally 4. Rally 4 jsou nadupanější, ale pořád předokolky, který za to fakt stojí. Ono to nevypadá, řeknete si, předokolka má to 200 koní, to nemůže být hustý. Ale tyhle auta, ty by vám to fakt natřeli. Auto, který dneska budeme testovat, je tříválec. Je to Peugeot a Peugeot má o trochu zajímavější historii, kterou je dobrý si doplnit. Peugeot začal tím, že vyráběl korzety. Vyráběl dobrý korzety a nakonec skončil u toho, že vyrábí tak dobrý korzety, že začne vyrábět pepřenky. Po nějaký době ho pepřenky přestaly bavit, začal vyrábět bicykly a pak přišel takovej pán s divným knírem a udělal bordel. A v tu chvíli Peugeot začal vyrábět náboje. Dělostřelecký. A dělal výborný náboje, ale výborný náboje. A dělal je tak dobrý, že se majitel rozhodl, že už je nechce dělat a celou fabriku zapálil. Pak začali dělat auta a dělali geniální auta. Každý z vás pravděpodobně slyšel o T16. Absolutní porno, který jezdilo ve skupině B. Neskutečný auto. A protože Peugeot uměl vyrábět výborný auta, tak udělal třeba 205 GTI. Absolutní synonymum hot hatche. Ten ultimátní, nejultimátnější hot hatch, který kdy existoval. Dělal ikonický auta, jako bylo třeba auto z Taxi Taxi. Absolutně nejultimátnější bílej Peugeot. Pak začal dělat absolutně hrozný auta. Nejhorší auto. Nekvalitní, pomalý, hnusný a pro lidi, který nezajímala rychlost. Pak se znova něco zlomilo a začali dělat tuhle generaci. Kde se zase ukázalo, že Peugeot se přece jenom snaží dělat auta, které jsou hustý. A jedno z těch hustějších aut byla 208 R2, ze který Rally 4 vychází. Je lehčí, má lepší brzdy, prostě zase o něco větší evoluce toho auta. No a to tady máme. R2 se prodalo celkem 450 exemplářů. Kolik exemplářů se prodá týhletý šílenosti, se ještě neví. Důležitý je, že to je tříválec s velkým turbem, který dělá o něco míň než Clio. Dělá 212 koní, 290 Nm a má pouhou 12-stovku. I tak se bude jednat o absolutně neskutečný auto, protože Rally 4, jak už jsem několikrát říkal, jsou nejvíc nadupaný předokolky, který můžou. Klasika. Nejdřív se nastupuje druhou nohou, než byste čekali, protože jinak byste sem tu levou nenacpali. Oproti Clio na volantu není žádný ovládání. Všechno ovládání máte tady po ruce. Stejně tak jako ovládání okýnek. To znamená, před sebou vidíte jenom to, co vás doopravdy zajímá. Cool je, že když jste připoutaný, tak nemůžete zavřít dveře, protože se tady takhle zacvaknutý. Takže tady je to na gumičce a i když se zacvaknutý, tak si ty dveře zavřít můžete. Samozřejmě zrcátka jsou na klasický manuální pohon. No a pak už jako u druhého auta hydraulická ruční brzda, sekvence, plyn, brzda, pedál a můžete jet. To jsme si řekli, když jsme u toho auta stáli. Teď si řekneme, jakým způsobem se tahle šílenost vlastně bude řídit. Protože je
jestli je něco šílenost, tak je to tohle. Já jsem teda upřímně krátkej, říkám rovnou, moje pacičky nedošáhnou tam, kam by měly. Řazení je sekvenční, pětikla. Brzdy jsou ostrý, i když je přijdou malinko tupý. Spojka je ostrá. Je brutálně těžký se s tímhle autem vůbec rozjet. Neuvěřitelné věci. To, jak se to pohádá zatáčka, jak je to tvrdý. Pane Bože, to chci domů. Teda takhle, já to domů potřebuju. Stojí to spoustu peněz, ostrý kilometry stojí absolutně nesmyslně peněz. A já jsem Danovi, který vedle mě sedí, vy ho nevidíte, extrémně vděčný za to, že mě sem vůbec pustil, protože, no, co si bude, normálně vás do takovýhle káry nikdo nepustí. Jak jsem říkal, je tady v centrálu. Za hydrauliku tahat ani nepřemýšlím, že bych tahal. Všechno, co potřebujete vidět, je tady. To znamená, hlavní věc, kterou potřebujete, je valt. Řazení. No, řazení je samozřejmě přesný. A v zatáčkách to dělá neskutečné věci. A to si měru jako... Nejsilnější předokolky, které se dělají, jsou tyhle. A nedovedu si představit, jaký to je, když na to šlápete doopravdy, protože já na to jednak doopravdy šlapat nechci, druhá ksat ani nemůžu, protože jedu na Danovo triko. Jestli jste někdy přemýšleli o tom, že máte zbytečný miliony na účtě a máte rádi saunu, tak pane Bože, do tohle toho doporučuji jít, protože no, jednak sauna to doopravdy je, druhá, no, bude vás to bavit. Jestli máte rádi auta a jak už jsem říkal, ono to je sice jako předokolka, nejsilnější předokolka vůbec, ale jestli si myslíte, že jste jako s čímkoliv rychlí, tak s tímhle vás vyklepe i malá holka. Máme na tom samozřejmě sliky, máme krásný sucho, to znamená, že to lítá výborně, já tam nedávám nic většího než trojku, protože no, co já bych tady s tím asi dělal, na to jsem málo prostý. Sezení, lomeno proces, je to vzájemné, asi nemá smysl ani komentovat. Teď stojíme u Clia specifikace Rally 4. Rally 4 jsou ty nejnadupanější předokolky, které jsou vlastně schválený FIOU. Znamená to, že v tomhle kousku máme 1.3 s turbem, která váží jenom, ale doopravdy jenom 1080 kg. Nesmí chybět totální vyrámování, který samozřejmě splňuje všechny specifikace, které má FIA. Obří vzduchem chlazený brzdy, speciální pneumatiky, rallyový sliky. Vepředu je zavěšení pseudo McPherson a vzadu je klasický háčko. Jedná se tak po jednu z ultimátních raket, který mezi předokolkama na rally dneska můžete vůbec poznat. Začneme tím, jak se do takhle vyrámovaného auta dostat. Nejdřív musíte nacpat levou nohu a zhoupnout se. Když se zhoupnete, tak uvidíte, že tohle je něco, co jste vlastně nikdy neviděli. Ovládání všeho, co potřebujete, máte na volantu a k tomu máte sekvenční převodovku a hydraulickou ruční brzdu, která samozřejmě nesmí chybět, protože otočka přes ručku, to je něco, co prostě musíte v rally autě dělat. Interiér je strohej, sedačky jsou uplý, samozřejmě. Zajímavostí je, že tohle auto má pedály z automatu a má jeden pedál doplněný. Proto je prostřední brzdový pedál tak velký. Nechybí klasický ovládání blinkrů a světel.
nesmí chybět hasičák, který prostě FIA specifikuje, že tady musí být. Zajímavý je, že hasičák je umístěný pod nohama spolujezdce a není tady hasicí systém. Můžete mít hasičák vyřešený dvěma způsobama, buď máte samotný fyzický hasičák, nebo máte takovou krásnou věc, kterou zatáhnete a ono vás to uhasí. Auto je v interiéru samozřejmě absolutně brutálně holý, protože cokoliv, co váží něco navíc, je prostě a jednoduše škoda. Rozhodně tady ale nehledejte klimatizaci. Můžete být rádi, že vám se bude foukat střešním okýnkem teplej vzduch, protože pravděpodobně budete jezdit v létě. No a když budete jezdit v zimě, tak vám bude kláda. Ale ve chvíli, kdy tohle nastartujete, tak vám to je vlastně úplně jedno. Řazení, sekvence, zábava, nekonečná, kamera nedrží, ale s tím se nedá nic dělat. Musíme jet krokem, protože si před náma píšou rozpis. Brzdy jsou mnohem ostřejší, ale to je prostě tím, že tam posilovač. To znamená, než se s tím naučíte, že přesednete, tak to malinko může bolet. Auto je neuvěřitelný, jako 208, je malinko výkonnější, stejně tak neuvěřitelně silná předokolka. Ovládání je klasicky na volantu, to 208 není. A hydraulickou ruční brzdu ani nepřemýšlím, že by jsem na ní sahal. A auto drží stejně, jenom ten výkon je malinko větší. V zatáčkách je stejně neuvěřitelný. A platí to, co jsme si řekli pro 208. Spadá mezi nejsilnější rally 4 auta, který, teda předokolky, který vlastně můžete řídit, který jsou uznávaný FIA. A je to auto, který je radost řídit. Každopádně, co je důležitý, je v tom vedro, a je to neskutečný poježdění. Trochu závidím to, že Dan se v tomhle sveze ostře. Možná začnu přemýšlet o tom, že si nekoupím barák, ale že si koupím sezónu v rally, protože no, stojí to za to. Jo, a taky důležitá věc, asi to slyšíte, brzdy klasicky závodně pískají. Tak poznáte závodní auto. Že mu pískají brzdy, ale úplně příšer. Já děkuju Danovi, dneska to byl skvělý zážitek a no, snad někdy příště v nějakým dalším pořádným rally autě.